Čau děluďe, dneska to uh, je, u dalšího videa a dneska to je Banana Fornite. Čau čem A dneska uh, si pověme, že co máte urobiť. Dajte mi odběr a like. Hej. Nemusíte mi dávat odběr, ale dajte mi aspoň like a hlavně komentář hej? Dobře. Uh, a dneska uh, si zahráme... Zahráme si FC Mobile. Hral si to někdy? Prepačte, dobré, dobré, prepačte. Dám větší hla, trošku hlasitost, aby jste počuli, lebo na mobízen tam je malý zvuk, strašně. Hm. A dneska jdeme hrát normálně, nebo Champions League. mě to no, je jako ty chceš. Uh, tak pojďme hrát sem pro zlík. Uh, uh. Aha. Mhm. Mm Jsi -hmm. s to džemou. Ne, já ja si to ještě nemůžem koupit. Proč si to ještě koupit? Toto. Ještě mi potom bude chývat 50 gemů. To je fakt super. Úžasné. Vyberám si toto. A 300 gemů. Yes, já to mám na to. Yes. Co je toto? Aha, to jsem mi předal. A jdeme si koupit toto ľudia hovorili, že když si takto dám, zmeníme pozície, tak to, že ani jedno nebude správné, tak dostaneme nějakého dobrého hráča a teraz to potvrdíme. Máme všetko zlé, dobre. Koký persa nedal nahradí, takže ten nie. A ideme to zkusit počkej, tuto songu, dáme přes. Dobre. ideme si to zkusit koupit. Jak nám niečo padne, tak... Mne. Nič není to pravda, dobre. Tak ideme si zahrát ten Champions League. Koľko si zahráme zápasov? dva, no, no dobrý. Uh, toto, tournament, Champions League. Co si nezmenil tých? Co? Ty si mohl tu pro... Co to Dobre, neover to, potom. A jdeme? jaký jsem dobrý v futbale. Jsem dal ten Mbappého gol na YouTube. A... Kamo, to čo bylo? TO ČO BYLO? To čo bylo? To čo bylo za pětička? Kámo... Taky kol jsem ještě nedal a hned začnem vidět... Byť... Kam to čelo? Kam to, to byla ruka, nie? Nebyla dobré. Jak se divíte, proč to je také lehké, tak hrám na nejlepší úroveň. Uuu, druhý. Kilioni Bobby. Kdo má rád Kiliony Papi, nech dá odběr. A kdo má rád Ronalda, tak nech dá like. A kdo má rád Messiho, tak nech... Nech dá komentár. Nebo chcem vědět, že kdo má koho radši, nebo... What? Do čeho bylo? Dębili, Osman oh, mandy. Dembeli. ma ataki pechny goł, jeszcze nie wideo dać. Ten pierwszy I szun, i i i i Skli... Když jdeš gol, musíte dát odber. Skriniar je druhý nejlepší hráč v Paríži. Ní! Dobré. Dobré, ještě druhý. Řekl jsem to. Kamo, kamo. Jak dá, dá tento zápas kliniar gol, tak musíte dělat odběr. Kam by to bylo fálně? nie? kriniar Jde Tam hlavička. To bylo pěkné, že? Do no, škriňáku. Tam ten škriňák vyzerá jako si divně. A dal, a musíte mu dát odběr. No. A jak dá teraz... Uh, vymyslím si nějakého hráče. Jak dá teraz bápe tak musíte dělat odběr. To jsem omylem vystřelil. Teda musíte like, teda. Ještě jsem to jednou povedal, takže ještě to neplatila. Haha. Dobře. Kam je jako sama potku? Už teď za 5 sekund, to super.

Celebration é como se fossem carros de carro, então é Eu vou cantar, então eu posso não Você tem uma não tenho uma não papel, papel! <gavětl> uh, Cap, hey, troc, tři tři khoajání, ne, pravda, né, to Bape, je plešinka. Polo plešinka, nebo má trošku vlastně. Tři čtvrtě plešinka. Čo? Tři čtvrtě plešinka. Čo? To, co jste počuli, tak to není pravda, lebo bape není. Bapi není. Uh, uh. Vy papi je nejlepší hráč, co robí. Ej babi je podle mě lepší jak Ronaldo teraz tento rok. A to kam kopal? To by. Počkej, zkusím, dám gel? Ní. To je zhnulo. To co dal za hlo? Kam, komu to nahrávají jako? Ko, uh, uh, dobře. Kolem ani kema. Co? Nic. Nedal awesome. jsem offside kamerinkie. Donaruma go teraz. Jak da Donaruma go musí odber. Teda komentár. Ještě mám na to písať. Lebo musíte dát Like tiež. A... Ha, da, dobre. Musíte dát komentár. Ještě 5 sekund. Jako těch fotbalových sekund. Těto sekundy jdu tak pomalý, že ještě si jdu jeden gol. Jasně, že stihnem. 8-0. Co? 8-0. Co jsi to 8-0. 8-0, to je dobré. New car, aha, njahrum, Newcastle, aha já hrám proti Newcastle, hmmm Daj to šadar mm. Talking Ben Člověk šadáš Nabrsej ho Dobré, tak tuto by jsem ukončil toto video, dělali jsme si jeden zápas, tak to je dobrá věc А. Е, нека... Добре, така... Да, За че о, чао, че. Чао, че. На, no, чао, че.